do hulípa, serové. Zdravím děcka, tady je Neger Zibit a vítejte u dalšího Rocket League videa. Přibyly tady dvě nové Hot Wheels autíčka a milovníci těchto hraček už určitě mají radost, ale abych pravdu řekl, já za stolik ne. Víte, když jsem byl na základní škole, tak tam byly čtyři skupiny. Hot Wheels maniaci, Pokémoní mistři, Beybladeoví maestra a poslední byli díléři známek. Já jsem patřil do těch Pokémoních mistrů, no a Hot Wheels, to šlo mimo mě. Nesnášel jsem ty jejich reklamy, kde byly ty ďábelský děcka. Opravdu, vždycky ty děcka, který byly v těch reklamách, tak to jsou skrytí ďáblové, opravdu. Zadívejte se jim někdy do očí. To jsou ďáblové. Jak už jsem zmínil, dvě auta, už jsem si tady udělal presety, ale pojďme se podívat na ně, dáme si tak, výborně. Jmenují se Bone Shaker, musím říct, že tohle auto vypadá velmi pěkně, stojí 2 eura, stejně jako druhý Hot Wheels autíčko, které se jmenuje Twin Mill 3. Dneska si dáme dvě hry, každou s jedním autem. No a to je asi vše. Bedny tady bohužel pro vás dneska nemám. Takže otevíračka nebude, ale budete tady mít Bone Shakera. Hodil jsem mu tam nějaký krásný tetováníčko, má tady napsané Hot Wheels, tam jsem mu dal ještě nějakou lepku dozadu a nakonec jsem tam ještě Spartou dal tyto krásné svítící pneumatiky, kterými spadly minulé z jedné bedny. Maestro, teda režisére, duel prosím, strč prst skrz krk. Dobrá, jdeme na to, dámy a pánové. Začínáme s Bone Shakerem. Myslím si, že tohle je jedno z těch autíček, který vypadají vizuálně krásně, ale zas tak dobře se s ním hrát nebude. No uvidíme, možná nás překvapí. Tak. Výborně, skvělý začátek, nemůžu si stěžovat. Zajdeme si pro zlatonku. Už mám level 43. Udělat ten level z 42. To mi trvalo jenom asi půl roku, ale dobrý. Máme tady golaso, přihrávka, která se odrazila. Dívejte se na to, odraz, dopad. Krásný letecký spoluhráč a je to tam. Ale moji hlášku neuslyšíte, protože to nebyl gól. Pomocí mého auta, nezaletělo to tam díky mé prácičce, díky mé kapotě, takže nic nebude, ajajaj, tady už jsou nějaký bouračky na D1, zavolejte Benga, dokud je čas, tady se to zase odrazí a teď se dívejte, jo, já nemám boost, no, tak, smulička Flygane, dneska si proto nezaletíš, kdybych měl boost, tak vám říkám, už to tam je, už to tam padá. Jako teroristky do Guantanáma. Já si tady ukradu ještě jednu zlatonku, i když boostu mám hodně. Tak, tohle okamžitě půjde pryč. Ano, počkáme si. A zase na druhé straně. Žádné takové. Jo, to nebylo dobrý. Ještě takhle, dvakrát save. Dva save jim připište čištínku. Na dnešní útratu. Tak, a máme to. Bohužel to asi neskýhnu, no jasně, oranžoví tam budou dříve, protože jsou oranžoví. Ale moment, náš parťák tam ještě svádí nejenom ženy, ale i boj. Svádí tam i k boji, dobře, A nějaký výbuchy. Já radši jedu zpátky, ale teď zase popojedu dopředu, tady už nejsou totiž ti oranžoví divoši. Ti vikingové jak z For Honor. Tak, zajedeme, budeme u branky. Ale to byla pěkná střela. Bohužel. Víš co, já dokončím, co si začal, můj parťáku milovaný. Zklamal jsem tě. Prosím, vem mě sebou i přesto do Varhaly. Dobrý, musím najít jiné místo, kde je zlatonko. Proto zaletím a těsně vedle. Těsně vedle, nevadí, ještě. Tady se stavím jenom na čerpací
Langare, nedal jsi ty náhodou trošku dobrýho, nedal jsi dvojku bílýho před tímto zápasem? Nebudu lhát, možná i čtyřku bílýho. Ach jo. Tak, nemůžeme jen tak vydat tohle video bez jediného golasa. Dobrá práce, dobrá práce. Ještě trošku neodevzdám ten míč bez boje. Už nemám boost, tak si zajedu tady zpátky. 2 minuty, 10 vteřin do konce. Pane terorista, pěkná přihrávka. Bohužel já jsem trošku křivý jak hřiby, takže omluvte mou nepodařenou střelu. Tak, máme boost. A šakalaka, bum bum. Vaka vaka, Je to tam, dámy a pánové. Nějakých 100 bodíků, čištíků mi tam připíšte na ten účet. Vaka vaka, golaso, bum bum, Máme to tam, kde jsou nějaký africký tanečníci, aby to tady rozhypovali, tohleto golaso. První gól, dámy a pánové, s horkými pneumatikami, neboli, jak by řekli Američáni, hard wheels. Yeah, another golaso by Flag on CZ, this guy's amazing. His playstyle, his soul, his passion is amazing. Yeah, John, I totally agree with you. Flag on CZ is amazing, and another crazy golaso by that little motherfucker. Děkuji, komentátoři američky, někdy se za vámi zase přijdu podívat. Ale, to byla špatná otočka. Ale dvě golasa už tady máme dneska. Myslím si, že jsem se dostatečně vykoupil a pak se okoupat půjdu po těchhle golasech. Dobrý, dvě golasa na video, to stačí. Tak, ale pryč s tím kulatým objektem. A máme tady 4-0, dámy a pánové. Terrorist opět nezaváhal ani na vteřinu. Dal si ruce do kapes a kapotou tam opět střelil jeho druhé kariérové golaso, ale je to teprve začátek a nepřátelé jsou takzvaní při zdi stránči, kteří už si nevěřili, nemají dostatek sebevědomí, mysleli si, že to už nevyrovnají a máme tady nějaký čepec, ty vole, tak si ho dáme, ne, Hot Wheels čepec, tak na to se podíváme. My si teď totiž zahrajeme druhou hru právě s tím druhým autíčkem, který nese název Twin Mill 3. Já už tady mám ten preset udělaný, ale já bych mu tam chtěl dát ten topr. Já bych mu to tam chtěl dát na to auto. Takže kde pak to máme? New Year 2017. 2017 je zatím velký špatný, dámy a pánové. Tohle je ale skvělý. Jo, to si tady dáme, to tam padne jak hrnec na prdel. Kéž bych našel ve svém životě hrnec, který by mi na prdel padl stejně jako tenhle čepec spadne na toto auto. Režisére, dej tam druhou 2v2 a ať už o tobě neslyším. Pštrosicí a třemi pštrosáčaty. Režisére, děkuju ti převelice za tento krásný černý přechod. To, jak ty umíš dělat přechody, to ani dělníci neumí dělat takový přechody u semaforu. To tě musím pochválit. No nic, máme tady auto Twin Mill 3. Už dostávám flashbacky, dámy a pánové, na základní školu. Ježišmarja, smradlavé spolužačky, protivné učitelky. Díléři známek, aha, můj bože. Ještě, že jsem měl tu svoji partičku nerdů, kteří se mnou ty karty Pokémoni vyměňovali. Ale to ne každý si mohl dovolit. To tam mě, většina tam měla ty čínský šunty. Jste přišli, že do večerky? Jasný, pane. 10 korun víc ty karty nestojí, celý balíček, to pravý, ano. Ano, to pravý, ale jako pravý balíček. 9 karet 100 korun. Oni v tom hračkářství byli nekompromisní, jako jo. Ty Pokémoní karty byly velmi drahý, ale potom přišel Lakatoš Ferrari, který nám najednou začal říkat, že ty vietnamské karty nejsou fake, no a... Ale nemohli jste mu nic říct, protože už mám připravenýho boxera pro nezvěrce, nebo jak se tomu říká, prostě pro ty hříšníky, co mu nevěří. Ajajaj, to nebude gola, bude to golaso kvůli mě, protože jsem proto nezaletěl a je to 1-1. Přeskočíme tento hnusný gol, góly od takových
cucáků nechce nikdo vidět. Ne, od takových šmejdů. Tak, opět, ježiši Mariano, no, špatně, dobrý, teď už je to dobrý. Jeď, jak to mi Angelo v misi Fair Play. A to je škoda, to tam mohlo doletět. Zpátky před branku, mý milí. Vy jste mi hodně vytýkali právě, že moc nejezdím zpátky k té mé brance, že to nestrážím. Jako Buckinghamský palác, ale už jsem se ponaučil. Dívejte se na to krásné solové golaso. No, úplný Messi. Rocket League Messi tohleto. Ale dívejte se na ten čepec. Ježiš, je, to ten čepec, ten mě zaklel. Ten čepec mě trošku zaklel teď. Dobrý, nakonec to dopadlo dobře. Je to jedna z mála kledeb, která skončila dobře. Tak. A oni jsou úplně zmatení. To je pat a kat, tahle ta dvojice. Dobrý, já bohužel nemám Boostmeister. Já vždycky, když potřebuju toho Boostmeistera, tak ho nemám. Tak když rovna mám chuť na pivo, ale nikdy ho nemám v ledničce, když potřebuji. A jeď. A solíčko, ukrademe mu to. A sakra. No jako... Michael Falkenbergs Haštahar, už má dva góly a já jenom jeden, no to je bordel. Takový bordel jsem zažil naposledy jenom na Stodolní. Ale tenhle je bordel o nových rozměrech, to je 4D bordel. To je 4D, a? Ale mě to nebaví, už jsem myslel, že tam padne další golaso, to už by mě nebavilo. To už by bylo nefér, tak. Vy se mě bojíte, mě obrat o míč? Nebojí se, on se nebojí. Obrat ďábla o míč. Dobře, nějaké solíčko tady. Já jsem nevzal ten stovkový. Už jsem myslel, že budu mít stovku jak z jednoho balíčku Bohemia Chips, ale bohužel neměl jsem stovkový boost, neměl jsem. Tak. Proto si zaletíme. Nádhero, ještě jsme to odrazili, kdyby to bylo přímo do branky. To bych byl moc šťastný. A rychle, teď napravit to, co jsme posrali. A rychle, můj bože, ten můj parťák jménem Michael Falkenberg, ten je geniální hráč, to je prodigy, ten to má v krvi. To je Mozart v Rocket League, dámy a pánové. Dobře, děkuji, šiši Maria, já jsem dneska nějaký zmatený. Já se cítím, jak kdybych přijel do města, kde jsem nikdy předtím nebyl. Ale no tak, to mohlo být golaso, to je naprostá škoda. Michael Falkenbergs Haštange třetí taky mohl to tam dorazit. Ty vole, jak to mnou proletělo tohleto. Co jsem, nějaký poltergeist? Nebo Jägermeister, nebo co jsem vlastně? Dobrý. Jo, tak dobrý to není. Vezmeme si stovkový. Prázdná branka přede mnou, to je v pořádku. Já jdu chránit tu svoji. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Rachel, to se střihne, to tam nedáš, že ne? No, já vím, že se na sebe můžeme spolehnout, Rachel, že to tam nedáš, tohleto. My už se známe nějaký ten rok, ne? My už jsme si prožili nějaký ty vzájemný trapasy a víme, že když se nám nějaký naskytne, takže to do toho videa prostě nedáme. Pane režisére, co říkáte, nedáme tam tuto situaci, že ne? No, já si myslím, že vám můžu důvěřovat. Tak, zaletíme proto. Dobře. Tak a popojedeme ale dopředu, jede mašinka. A nekouří se jenom z komínka, protože veze samý huliče, ale mařenu hulí poserové. Tak. To nevyšlo z mé pusy, to říká ta babička v tom seriálu. Já ji vám dám na začátek tohoto videa. Tak. Dobrý, je to 3-2. 25 vteřin do konce. Cokoliv se tady ještě může stát.
Například může kvůli mě padnout další gol, ale tenhle ten můj parťák. Michael van Berges, Rosenberg třetí, to je prostě zvíře, to je prostě Rocket League zvíře. No tak. Ano. Ano. A teď už jedu já. Teď už jedu já, dobrý no, tak tohleto, tuhletu hru jenom jedno gola se opadlo, nejsem na sebe tak úplně pyšný. Dalo by se tam vypilovat pár praktik a pár těch útočných manévrů, ale dáme si ještě jednu hru, už bez Hot Wheels autíčka. Anténu jsem ještě Hot Wheels dostal, dámy a pánové, co tady ještě nedostanu Hot Wheels. Nedostanu tady Hot Wheels guláš, který bude tak pálivý jako rotující pneumatiky. No já bych ho klidně okusil. No, dáme si ale teď naše typické auto, podíváme se do garáže. Tohle je mé nové nejoblíbenější auto, pořádně jsem si to vymazlil, tuhle kránsku, hodil jsem tam matný povrch, jak od Rytmusa, potom jsem tam dal nějaký radioaktivní potah, jsem na to dal, pneumatiky jsem tam s klukama opět nasadil, ty barevný, z té, co mi spadly z té bedny, lepka tam ještě, jo, zavěšená, by měli nepřátelé respekt, jak v getu. Dáme si ještě s touhletou kráskou jednu hru, protože s ní mi to jde. Rejžo, třetí hru. A nežer tu rejži pořád. Ježíš Maria, je tu další hra, je tu hra třetí. Tak aspoň ty tři golasa, co říkáte? Dobře, už se budu soustředit pořádně. Na nějaký ty pořádný pleje. Krásná přihrávka, to ještě stihnu. A je to tam, moc jsem toho neudělal. Musím akorát pochválit tuto přihrávku, která byla fenomenální, jako z jiného světa, jako ze hry No Man's Sky, jako kdyby tam vyletěl z nějaké planety z té hry, jo. Můj bože, to byla přihrávka za všechny prachy. Vem si všechny mé prachy, které mám na účtě. No, já vím, není to moc, ale tak energieťák si za to koupíš. Je, tak se, my jsme oba blbci. To je k nezaplacení, když se sejdou dva takový blbci. Takže, ještě jsem to tam tou špičkou. Já tam mám špičku jak na lakírkách. Ještě jsem to mojí špičkou trošku hodil pryč. Tak, já půjdu taky před branku. To odkopni, odkopni to. Tak, co nemáš, kopačky, nebo co se to bojíš trošku kopnout? Tak, já to tady zkusím ještě a nějaký čáry máry s tím udělat. Pěkná dorážka ještě od mého parťáka, ale ne tak úplná, ne tak úplná. Chybilo tomu něco. Tak. Dobře, je to v našem náručí momentálně ten míč a Legene, ty jsi čím dál tím horší v této hře. Já vím. Ale bavím se a to je nejdůležitější, protože Rocket League a já, to už je něco jako Minecraftoví youtubeři. Ten Minecraft je taky nebaví už. Dávno je to nebaví, ale prostě to natáčí kvůli tomu, že je to velmi oblíbené na jejich kanále. A z nostalgie taky trošku ta nostalgie tam hraje roli. A že byste zklamali ty diváky, takže Rocket League už mě úplně nebaví. Ale natočím to, když tam vyjde nějaký to nový autíčko, nebo když jsou nějaký ty betny na otevíračku. Ale jinak ne, já už se akorát snažím, abych se tady pobavil co nejvíce. Dívejte se, třeba to teď se bavím. Mohl jsem zabránit tomuhle golasu, ale nezabránil, ale já se bavím. Já se bavím. No dobře, tohle byl až moc velký trapas, Rejžone, to tam taky nedávej, prosím tě. Parťáku, jeď proto. Zajeď tam jak do McDrive. Ale místo jídla si tady objednej jeden míč. Nevím, jestli to nebylo zbytečným plýtvání boostu, ale víte, jak potřeboval jsem se tady trošku nahypovat a malá síla o několika málo newtonech tato střela. Mají úplně volné brankoviště. Ale ještě se tady trápili s kým? Ještě se tady s kým trápili? No, hodíme to do bezpečí. Tak. Takže zlatonka. A popojedeme. Kurňa, ten je dobrý.
Pojedeme sem, řekl. Rychle radši před branku. Dobře. To víte, že jo. Můžete to zkusit znovu, ale neprojde vám to. Jej. No to víš, že jo, zlatíčko moje. To víš, ty moje cukrová vatíčko. To ti tak projde, to ti tak dovolím. Tak. Dobře. Máme to v bezpečí a jedeme. Jedeme. Útok na Stalingrad. Tak, pořádná rychlost. Tohle je uniklý záběr z nového rychle a zběsile. A rychle a zběsile jsem tam dal své v pořadí druhé golaso. Opět. Moc jsem na tom podílu neměl, akorát krásná přihrávka, do prázdní branky už akorát střela. Někteří by to nedali, ale někteří lidi nevěří, že jamajský bob zvítězí. Já jsem vždycky věřil v jamajský bob, já jsem si na něj i vsadil. O, opět stejná situace, to už nebylo tak úplně do prázdní branky, ale pěkný pas. Pěkný cestovní pas mi ukázal, má ho opravdu vymazlený ten svůj cestovní pus. Tak. To ti tak úplně nevyšlo, zkus to znovu, odvádíš zatím skvělou práci. Ale no tak, to se nemůže říct o mně, já tam tančím korky buček zase před brankou, nesoustředím se na to. Flegane, co ti teď běží hlavou, jakože se nesoustředíš, co máš teď v hlavě, nad čím přemýšlíš? Já se vidím akorát na pláži s těmi s těmi tanečnicemi, co hrajou na to banjo, s kokosovýma podprdama, jo, to bych byl moc šťastný. Takže jenom trošku takhle odvrátíme hrozbu a musíme tam dát jeden gól. Do 50 vteřin. Máme na to 50 vteřin. Dobře. To stihneme, to bychom mohli stihnout. Zlatonku tady nemáme. Pryč s tím. Zlatonáš. Tak. Dobrá pecka, ale bohužel vedle, no. Co ti jako na to mám říct? A je tam. Jdeme to tam hodit. Jdeme tam dát jedno golasko. To říkí! Já jsem rozzuřen. Tohle tam prostě mělo padnout a neříkejte, že nemělo. Mělo to tam spadnout, no. Ale dej to tam! Neser se s tím! On se s tím seral. Když se s něčím moc serete, pak to tak dopadne. No a prohráli jsme. Co si o tom myslíte o této prohře? Co si o tom myslíte? Jako ty první dvě hry šly opravdu skvěle, jako po másle. Ale tohleto už nebylo skvělý, tohle nebylo převelice sexy. No nic, dámy a pánové. Ukázali jsme si dvě nové Hot Wheels autíčka, kterým je dohromady stály 4 eura, ale to je v pořádku. Za 4 eura si dneska ani nekoupíte espresso, po kterým se sníží vaše depreso. Kávička pomáhá na deprese, no nic. Budu rád za každý like a koment, můžete taky navštívit popis videa, je tam například obchod G2A, PC hry velmi levně. Na stránce Geekbank jsou trika s mými motivy. A to už je vše. Mějte si krásně, mějte krásný den a já se s vámi loučím. Čau.